Io il concurso si usa. Non ho girato di qua. To říkala, ale teď se dívala, neplatí se ten výzvede. A tak to je neviděl, no, on to zavřel, počkej. Jo, musí zavřel Robert. Ty, bylo ani skladně. Vykradu tě. Ležíme, je to dobré. Počkej, A děti se přidělá ty byla tak to, infarkt? Tak ale než se nic nebo na ty peníze, tak teda si věděli. A on a za to děkuji ti, že za mnou přišla do nemocnice. A děkuji ti, za mnou přišla do nemocnice. Vážně vidovi? Jo. Milanovi vole Aliky, Milanovi aj nekeca, že organizace, a že dělají potřebu ty peníze, co vám občas. Ne tak to mám ráda, a tě miluju. no tak jinak by si mi nekoupil prsínek, chuju. Já vám nebudu dávat, ještě milé. Za to přišla si za mnou nemocnici. A tak víš, ale Si tam dali si kosta, aby si tam byla já to zvládnu, no. se může se stydět. Na to si je to. Píša moje paní byla. Zdraví! Děkuji. Tak, děti moja. Zdraví! A ty, kokos? Tu! Pozor! Ještě jednu. Tebe si kope? Já! No. Tak, Skrejdo. Babojo! Já jsem chtěl viděl. Zdraví. Přeju vám hodně lásky. Jo! Jo! Říkej, že dělej tam bude. Já to dáš. No tam přijde Jo! Jo, no a babojka? Jo, papa. No, hovor. No, to je babojky. No, nikdo. Máma nejde. Jo, Jánoš nejde, no. Nejde. No tak, Aďo. Jedu, budu si letět na pod. Teď se neucíkat. No potem chodem pušu. A pušu. Je. Je. Tak. Děkuji. A ty si nebyl u mě. Jo, ale bylo zavřený dveře, ne? Jenomže Dan Robert jako... Manělo, to je dostce, ne? No, to je zavřený, no. A nikdo nechodí. To je čikarta. Nemáte 20 korun? Tady to. To je stejnovo. Mám je v autě.
Ale mam ludzie doma, ja mam na całość Taką jestem ja, To mi się kościół. Ile ty? Łyżka. Harry Potter! Ej, ale nie! O, zapal te, a jeszcze wątpię połknął. Przebić Ale się potem. połknął. No, dziedzio, łasku moje. Ja